Vamos, I know that you want it, boom. Chaos, we so catastrophic, boom. Ratatata, I'ma make it, boom, boom, boom. Ahojte, já vás vítám od dnešního videa a dneska si uděláme rozbor o G-Idol. G-Idol je jihokorejská dívčí skupina pod společností Cube Entertainment, která debutovala v roce 2018. Od roku 2021 má 5 členek. Mion, Mini, Soyeon, Yuki a... Mion, Mini, Soyeon, Yuki a Hua. Dříve měla skupina členek 6, ale bývalá členka Sujin skupinu opustila v roce 2021. V Koreji se proslavili v roce 2020 se svým singlovým albem Damdi Dambi. V Koreji se proslavili v roce 2020 se svým singlovým albem Damdi Dambi. Umístila na druhém místě v Circle Chart a stala se druhým nejprodávanějším singlovým albem od dívčí skupiny všech dob. Jejich další single, Tomboy, z jejich prvního dlouho hrajícího alba I Never Die, se umístil na prvním místě v žebříčku Circle Chart a zůstal na vrcholu déle než 2 měsíce. Potom následoval single Nude, který se stal obdobně úspěšným. Teď si řekneme nějakou historii a předdebutové aktivity. Soyeon reprezentovala Cube Entertainment v survival show 101, kde skončila na 20. místě. Také se objevila v 3. řadě soutěže v rapu Unpretty Rap Star. Kde skončila na 2. místě. Později debutovala jako solistka s 2 digitálními singly Jelly a Idol Song. Mion byla mezi roky 2010 a 2015 pod IG Entertainment a měla debutovat jako 5. členka skupiny Blackpink, ale společnost opustila ještě před debutem. 5. dubna 2018 Cube Entertainment odhalila jméno své nadcházející skupiny G-Idol. Společnost zveřejnila složení skupiny na pouliční taneční slavnosti Dingo Music v Soulu. G-Idol debutovali 2. května 2018 se svým prvním singlem s titulní skladbou Latata. Která nazbírala první týden 6,9 milionů zhlédnutí. G-Idol získali svou první výhru z Latata v televizní show SBS TV 22. května, 20 dní po svém debutu. 14. srpna vydali G-Idol svůj první digitální single Hana. Za 23 hodin hudební video překonalo 5,9 milionů zhlédnutí na YouTube. Han si umístil na vrcholu korejských hitparád a dostalo se na 2. místo na Billboard World Digital Song Sales. V září se skupina objevila na hudebním festivalu v Thajsku. Své druhé album vydali G-Idol 26. února 2019. Album se skládalo z 5 skladeb. Titulní skladba se jmenuje Señorita. 26. června vydali svůj druhý digitální single. Oh.
umístil na 24. místě v hitparádě New East Cloud Music China. Super, moje výslovnost úplně miluju. 31. července 2019 debutovali v Japonsku s japonskou verzí písně Latata, které vyšlo hudební video 19. srpna. Idol se v tomto roce objevila v survival show Kingdom. Po prvním kole, kde převedli svou píseň Latata, se umístili na prvním místě. 28. ledna skupina oznámila své první turnaj jménem Island Who Am I, které se odehrálo v 32 městech po celém světě. 6. dubna vyšlo třetí album s titulní skladbou Oh My God. Která vyšla i v anglické verzi. Album mělo kolem 99 000 předobjednávek, díky čemu se stalo jejich zatím nejprodávanějším. I Trust bylo na vrcholu iTunes, no nevím prostě, jak se to vyslovuje. 64 zemích světa umístilo se na 4. místě Billboard World Album. Píseň Oh My God vyhrála 4 ceny v Music Bank, Gigeo a Show Music Core. 3. srpna vyšlo jejich první singlové album Dumdy Dumdy se stejnojmenným singlem. Píseň měla velký úspěch v Koreji i ve zbytku světa a umístila se na vrcholech hitparád ve 42 zemích. Hudební video nazbíralo 17,6 milionů zhlédnutí za den a tak prolomilo rekord, který předtím vytvořilo video k Oh My God. 26. srpna měli svůj první japonský comeback s japonskými verzemi písní Oh My God, Señorita, Dumdy Dumdy a novou japonskou píseň Tung Tung. Nevím, jak se to slovo. Kterou napsala Mini. V roce 2020 také vyšly 2 další singly Tak